Už? Dělej, vole! Počkej, bude za chviličku. Ty idiote, dělej, vole! Lukáše se hraje, ty vole. Ty máš, kde máme víc, kurva. Hej, cože? To si děláš, prdel, dělej! Dělej! Ty idiote! Dělej ty mašťákový mašťák. Dělej! Co chceš to za vole? Co chceš to za vole? Hej, debile! Hej, čupete, tyhle. Hej, dobře. Lukáši, ráduj tam další! Dělej ty blbe. Dobrý, dobrý! Nashledanou. Už se nevracejte, čau! Lukáši, kolik jsi vyndal tím grášem? Tak 20. Já jsem vyndal 3, kámo. Já ti